Onur lidi, já jsem Játo a dneska vám musím představit něco, o čem nikdo z vás neví. Jmenuje se to kočičí jazyčky, ale říká se tomu kočičí vajíčka. Jestli znáte anime, tak možná znáte Noragami, a jestli ano, jistě znáte Jata neboli košišku, teda vlastně boha. Jatovi jsem dala přezdívku vajíčko. Pak jsou další přezdívky, bavme se teda o vajíčku. Kočičím jazyčkům jsem jednou řekla kočičí vajíčka, já to je vajíčko a košiška, takže mám štěstí, že kočičí vajíčka jsou to chápete. Já to jsem já, takže jsem druhá anime postava, protože jsem ještě Pikachu. Dám vám příkaz, nekračte mi Jata, je to jen můj bůh. Jdeme ke kočičím vajíčkám, je to čokoláda a vypadá to jako kočičí činky. V tom má LPS Lucy TM štěstí, protože já kočičí činky žeru a to znamená, že žeruji. Doporučuju vám i Milku a tam je kráva a myslím, že je veselá. Kočičí vajíčka si jí tak, že si kousnete, pak to olízáte a zase si kousnete, musí mít a používejte jazyk.